MX Fish. To on si zestřihá. No, to máme. Točí. Počky. Bude asi pěkná ryba, ty vole.
bude jako slušná ryba. Jo. Jdem na loď? Ne, dobré, on už jsem ho otočil, víš? Už jede k nám. On tam ví o nějakém bordelu, a to úplně jde vidět, vole, hajzo. Jede ke mně. Bacha na brzdu. Snížek padá. A záběr pěkný, ale krásný záběr. On něčeho zajel. Jo, on něčeho zajel. Už. Tyhle, co to je, vole? Já bych tam asi zajel, hochu. No, i když. Už to je, vole? Ty jde úplně strašně divně. To je pěkný kapr. Pěkná ryba. Na svazovku v lednu. Pěkná ryba. Viděl. Hej, tady ten klacek mi tady sere. Lajzo. Já se třepu jako sika, ochu. Klidu. Klidu. Však klidu, v klidku. Nic nám neuteče. Ryba tak 13-14 kilo. No, najvíc.
zvyknu na to, jaká je zima, tak ta ryba má neskutečnou silu. No, unoř ho ví. Půjde. Pojď. No, daj. Yes! Jo! Ha, v lednu, ty... Mazec. Ochut nádherný. Nádherná ryba. Tak to je neskutečné. Jsem čarovný. A dívej se, zasněžené. No, snížek. 13. ledna, ryba 14,20 kg, zhruba 20 minut po zavezení na testovací novinku pro letošní rok. Testujeme bojlí do studené vody. Vypadá to, že zatím to pěkně půjde. Takže krásná ryba. A i snížek nám padá teďka, takže nádhera. Takže kapřík, 14 kilo, v lednu, krásně, šup, tam, a upaluj. Natáčám, on tam vůbec nejde vidět, tak tam vůbec. Jde? Jo, už tam jde vidět trošku. Však to on si zestříhá. Frajer. Nemáš ho tam, zvihni. Škoda, mohl přijít o 5 minut dřív, mohl to tam ještě ležet.